Vážení přátelé ekonomických staveb, po zimní odmlce vás zase vítám u dalšího dílu Týden s manažerem stavby. Jmenuji se Radek Matějovský a působím v severních, středních a západních Čechách. Naše první cesta povede do severních Čech, tak pojďte se podívat. Nacházíme se nedaleko Litvínova, kde pro klienta realizujeme rodinný dům Kristýna 12B. Vně domu pracujeme na zateplení soklového zdiva, podbití palubkami, uvnitř probíhají práce na hrubých instalacích, vnitřních omítkách štukových a sádrokartonových konstrukcích. Přesunuli jsme se jen několik kilometrů dál, kde pro klienta realizujeme rodinný dům typu bungalov Katka 32. Probíhají práce na vyzdívání obvodového zdiva a částečně je hotov stužující věnec prvního nadzemního podlaží. Po krátkém přejezdu se nacházíme v okolí Chomutova, kde máme hotovou hrubou uzavřenou stavbu rodinného domu Kristýna 22B. Započali jsme i práce na hrubých vnitřních instalacích, elektroinstalace, kanalizace, vodoinstalace a topení. Nyní se nacházíme v krásné lokalitě nedaleko Chomutova. Zde stavíme rodinný dům Stella 20. V dálce jsme mohli vidět krásná panoramata Krušných hor. Nyní jsme ve fázi pokládky podlahového izolantu a systémové desky podlahového topení. Zde jen pro zajímavost náhled do technické místnosti. Vidíte zde spleť vývodů vedení pro budoucí osazení chytré domácnosti, rekuperace, tepelného čerpadla. Momentálně se nacházíme v blízkosti Nechranické přehrady, kde máme hotovou základovou desku a začínají práce na vyzdívání obvodových a nosných zdí prvního nadzemního podlaží.
Tento rodinný dům nese název Kristýna 38. Zde vidíte detaily vývodů kanalizace, radonu a vodoinstalace, které vycházejí ze základové desky. Jak jste si mohli všimnout, je zde správně provedena dilatace mezi těmito vývody a základovou deskou. Nyní pohled na první řadu zdících prvků, pod kterými je pás vodorovné hydroizolace. Po zrealizování hrubé uzavřené stavby se tato izolace nalepí celoplošně. Po krátkém přejezdu se ocitáme v Žatci, kde realizujeme rodinný dům Kristýna 8. Tento dům se nachází ve fázi finálních prací. Z vnějšku domu je třeba zrealizovat fasádní omítku a soklovou omítku, vevnitř osadit plovoucí podlahy, zárubně a dveře. Po provedení těchto prací a úklidu bude dům připraven k předání majiteli. Tento dům se nachází ve Středočeském kraji nedaleko Rakovníka. Momentálně se pracuje na osazení krovní konstrukce. Na krásných záběrech z dronu můžete vidět celou krovní konstrukci typového domu Blanka 3. A zde nabízím ještě jeden dům, kde osazujeme krovní konstrukci. Tento krov je na rozdíl od toho předešlého ze zbíjených vazníků. Dům se nachází v Západočeském kraji nedaleko Karlových Varů a nese typové jméno Katka 12. Nakonec vám nabídnu rodinný dům, který jsme v nedávné době po odstranění nedodělků předali investorovi. Dům s typovým označením Katka 15B vám nyní ukážu z retrospektivy. Těmito posledními záběry z předaného domu se s vámi loučím a budu se těšit zase někdy. Naschledanou.